Já jsem vždycky byl snílek. Když mi bylo 5, tak jsem chtěl z vidličky udělat kosmickou loď. Když se mě v 6 letech na základní škole ptali, čím budu chtít být, tak jsem říkal, že chci být vynálezcem. V tuto chvíli jsem vedoucím ústavu chemie a biochemie Agronomické fakulty Mendelovy univerzity v Brně. My se zabýváme procesy, které probíhají v buňkách. Když se člověk dneska podívá na tom, jak málo toho o těch buňkách víme, i když toho víme strašně moc, ale objevují se pořád naprosto nové souvislosti, které byly před 10-15 lety úplně neznámé. Takže já věřím tomu, že je pořád co objevovat. Co mě nejvíc na mé práci baví, jsou lidi, kteří mě obklopují. Suverénně. Je to vždycky týmová práce, je to týmová disciplína a někdy mě mrzí, že když člověk vystupuje, tak za ním nestojí těch 10, 20, 30 nebo těch 100 lidí, kteří tady u nás na ústavu chemie a biochemie jsou, protože bez nich by ta věda neměla vůbec žádný smysl. Nikam by se to neposouvalo a člověk sám by v té laboratoři byl v podstatě naprosto ztracen a nikdy by nic neposunul dál. Já jsem měl sen mít zaměstnání, který bude mou zábavou. Ale akorát jsem to tehdy nedokázal takhle popsat, když jsem byl dítě. A to se mi splnilo.